bude mít až příliš daleko. Teď Dolčin, který tam takovou žabičkou, nebo respektive takovým výpadem, tak dokázal ještě vyrazit ten kotouč, ale tady už se to nepodaří, protože je z toho přeci jenom první branka. A je to Klíma, který vstřelil úvodní branku dnešního zápasu. Pro Kevina Klímu se mají úspěšný projektil v současné sezóně a ke svým 8 asistencí. To budeme vidět za pár okamžiků. No a první branka nakonec přeci. Domácík teď ztratil rukavici. Nemůže jít ale střídat. Pavlík, který i bez rukavice bude muset hrát dál. Ale se samozřejmě pokusí využít kladenská strana a nakonec se to také podaří. A po několika třetinovém půstu z řad kladenských rytířů se přeci jenom prosazuje jejich útočná snaha. Je to tedy Martin Procházka, který se stává autorem této vyrovnávací branky. No a pro Martina Procházka, který měl do této chvíle naprosto vyrovnaný počet kanadských bodů za góly a asistence, 8 gólů a 8 asistencí, tak si teď připisuje svůj 9. kanadský bod za střelenou branku a celkově se tak tedy dostává na 17 kanadských bodů. A těsně tak tedy před koncem této druhé třetiny se vrací kanadští rytíři zpět do zápasu. To bude jako první Pavlík. Daleko se z kotoučinova nedostal. Klepiš, ale přichází o kotouč a tohle to je velká příležitost, která nakonec skončí gólem. Radovan Pavlík. Druhá branka do sítě kladenských rytířů v dnešním zápase a skvělý to průnik po chybě kladenských rytířů znamená pro Radovana Pavlíka 7. úspěšnou střelu, pardon, 6. úspěšnou střelu v letošní sezóně. A celkově tak tedy 8. kanadský bod pro tohoto křídelníka, který v dnešním zápase hraje po boku Lanceta a Navereka. No a samozřejmě velká radost na straně domácí. Protože tohleto zaváhání, to si o to... ...ale nakonec dokázal Hendrikevého vytěsnit, Doučín a Plekanec. Návka na Jaromíra Jágra a kdo jiný než právě on? Ne, pozor, nakonec trochu jiná generace, Kubík. Byl na původní pozici, kde jsme mohli vidět Jaromíra Jágra a právě on nakonec tedy jako nejproduktivnější hráč, respektive ne nejproduktivnější a nejlepší, ale nejlepší střelec z řad tedy kladenských rytířů, nakonec vyrovnává tento zápas. No a pro Adama Kubíka je to 15. úspěšná střela v této sezóně. A zvládlo to výborně, byla tam skvělá hrávka, po které přesně věděl Kubík, co s tímto kotoučem má vymyslet. A to se nakonec podařilo a je tak tedy využitá přesilová hra. Ještě jednou můžeme vidět, tedy se nakonec ale nepodařilo. Nějakou tu cenou vteřinu ale dokázal tedy ušetřit. Cingel, jeho střela a nakonec gól! Tak si nejsem jistý, jestli to byli pouze hráči, kteří slonili nebo tam dokonce možná dali i správně nastavenou hokejku, ale ať už to byl kdokoliv. Hradecká strana se může i po třetí v dnešním utkání radovat ze získaného vedení. No a teď nepošle tento zápas do případného prodloužení. Cibulsky s souboji bruslaskem s Eberlem, pardon, s Eberlem. A teď nakonec gól, který znamená s největší pravděpodobností konečný stav tohoto zápasu. A autorem tohoto gólu se stává Aleš Jirgl. Ten se ten správný moment nakonec zjevil na tom nejlepším možném místě a dokázal tak tedy už usměrnit kotouč do odkryté branky a vypadá to tak, že Kladno, přestože dlouhou dobu bojovalo, tak z dnešního utkání neodveze ani jeden z nabídnutých bodů. Nakonec tam zkouší v tomto případě ještě něco reklamovat.